podíl drží. Je tam? Já ještě nemám. Já nemám jedličku. Ještě jedličku. Počkej, já ti najdu nějakého maska. Maje. Maska. Máme malé oblečení, všechno je skvělé.
Hanko, Zuse, Nejstarší občanka, klasik. Děkujeme. What have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones. The so